Dobrý večer. Miloš Knor napsal povídku, kde všechna slova začínají na jedno písmeno. Na písmeno P, jestli si vzpomínáte. A já jsem se nedávno pokusil o něco podobného. Teda já jsem se pokusil o totéž, ale vyšlo mi něco podobného. Ovšem, já jsem si na to psaní vzal časový limit. Já jsem si určil, že budu psát, zkusím psát pouze půl hodiny. Jo, a já jsem se během toho limitu stihl prostě jako dvakrát pomilovat se svou přítelkyní. Ale zbylých 27 minut jsem skutečně zasvětil pouze tomu, že jsem psal tu svoji povídku. Já vám... To je její smích tamhle. No nic, pojďme na tu povídku. Já vám, vy byste to asi sami poznali, ale já vám to prozradím předem, že ta moje povídka začíná na písmeno N. Novátorská novela. Na nápravě nákladáku nalezl namotané, natržené, nevábné najlonky. No. Nepůsobí nivě. Nejsou neodolatelné. Ne. Nějaká nestoudnice neodolala, nechala najlonky najlonkami, nemá nyní najlonek. Nejspíš nemá nic, nevíme. Není nyní na nás nalézt nemravnou nudistku? Například necudně nalehlou na nízkém náspu? Neviděla na návsi návěst? Neměla navigaci? Nebo nenastavenou? Nedocenila nečas, nebožačka, nebo snad nebožka, natankovala nádrž. Naposled nahlédla na nejednu nianci nečasu, nalezla neceser, nabrala nugát, nahmátla nápoj, napudrovala nos. Naladila noční nocturno, nádherný nápěv, nedbal, náhle na nadjezdu ničivý náraz. Načež naletí na nivy, najlonek nemajíc. Nimrod nemá nivo, není normální, nadutá nomenklatura, nadšeně nalehne na nešťastnici, naštěstí na norka, nebo na nutry. Nadreálná nepřízeň naftalín nadrženému Nimrodovi nejspíš nevadí. Nešťastná naříkající Nela Nacionále NN Nela Nováková, němčinářka, neurastenička, nymfomanka, náběh na nirvánu. Na boso, nabouraná, navíc nechutný Nimrod. Neodčinitelný následek, nemocnice, narození nemluvněte, nelinky, nohou napřed. Nevadí, nůž napomohl. Nouzově. Nyní nikoli nějaký novic. Nýbrž Nuncius napsal nábožně nelince numero na nožičku. Noviny napsali nadsti utráčnou noticku. Němčinářka Nela Nováková, náhodně naštěkaná Nimrodem. Nikolou Netíkem,
náhle nalezla nádhernou nesmírnou Nelinku. Naštěstí. Nabádáme, nejezděte na broušení. Děkuji.